Nový český film Der Lebensborn, Pramen života, vypráví o věčném zápase člověka se zlem. Balada spisovatele Vladimíra Kernera zachycuje lirickým způsobem ty nejtemnější události doby. Mladičká dívka ze Sudet je vybrána do programu Lebensborn, kde se osudově setkává s chlapcem čekajícím na smrt. Z jejich setkání a lásky vzniká nový život, který se na pozadí zrůdného programu o vypěstování čisté nordické rasy stává skutečným pramenem budoucího života. To je asi politíra. Postarám se o ní. Koníčka, Armageddon.